Nový Volkswagen Passat je pro značku dalším evolučním krokem a i když se design příliš nezměnil a celkově je lze označit opět za konzervativní, podařilo se celkově Volkswagenu namíchat zdařilý koktejl výbavy zelen k ceně. A svědčí o tom i titul Evropského auta roku. Co se skrývá uvnitř a co umí nová verze multimediálního systému, na to se dnes podíváme. Klasický interiér ozlášňuje novinka v podobě velkého 12,3 palcového případkového displeje s jemným rozlišením 1440x540 pixelů před řidičem, který nahradil klasické budíky. Jmenuje se Active Info Display a neumí toho sice tolik jako například u Audi TT a není možné si měnit právě například grafiku přístrojů, i tak je to ale vzácná novinka, kterou ani u konkurence příliš nenalezneme. Máme zde několik režimů zobrazení, včetně ekologického, sportovního nebo se zaměřením na navigaci. Tu lze i maximalizovat. Tachometr a otáčkoměr se pak efektně zmenší a vy tak máte před sebou dokonalý přehled o tom, co vás čeká. Grafika je povedená a animace velmi plynulé. Snímková frekvence je natolik vysoká, že i seberychlejší pohyb otáčkoměru působí přirozeně. Digitální palubní přístroje jsou navíc dobře čitelné a pokud Volkswagen ještě přidá větší možnosti úprav, bude digitální přístrojovka tařka dokonalá a za případek 12 000 určitě stojí. Obrazovka multimediálního systému je opět umístěna na středovém panelu a jak i u Volkswagenu zvykem, poměrně nízko, takže pro ovládání musíte v celku klopit oči. Oproti předchozí generaci Passatu je přeci jen výše, ale stále to není oproti konkurenci, která umístuje displeje nahoru na přístrojovou desku ideální. V případě případkového systému Discover Pro, za který si připlatíte přes 50 tisíc, má uložičku 8 palců a rozlišení 960x480 pixelů a je samozřejmě dotykový. Rychlému ovládání pomáhá i tlačítka kolem displeje. Škoda jen, že pro často používaný MirrorLink tlačítko kolem displeje chybí a musíte vždy lovit v menu. Snímání dotyku je bez problémů, jen při procházení delšími seznamy je někdy praktičtější použít otočné tlačítko vedle displeje. Zajímavostí je snímání přiblížení vaší ruky, kdy se zvýrazní a zvětší ovládací prvky na displeji, které jinak nepřekáží obsahu tehdy, když právě ruku přiblížíte k displeji. Tlačítky na volantu je možno ovládat pouze digitální přístrojovou desku, samozřejmě mimo ovládání hlasitosti a přeskakování skladeb. Potěší i dokonalé propojení obou obrazovek. Na obou si totiž můžete zobrazit libovolné informace, navigaci, ovládání hudby a mnoho dalšího. Klidně na obou zároveň to samé. Velkou pochvalu si Volkswagen zaslouží za plné počištění systému, včetně hlasového ovládání, kterým díky tomu lze rychle a spolehlivě ovládat většinu funkcí. Navigace, navigace a dále zadat ulici. Řekněte ulici. Nad smetankou. Ulice nad smetankou. Řekněte číslo domu. 225 lomeno 2. Chcete zahájit navádění do cíle Praha? Nad smetankou 225 lomeno 2. Zahájit. Trasa se propočítává. Jak vidíte, za příplatek 5000 korun to také určitě stojí. Po připojení telefonu přes Bluetooth se samozřejmě telefonovat, procházet se znam hovorů a kontaktů, vyřetovat zprávy a nechybí ani přehrávání hudby, která zní z případkového audiosystému velmi dobře. Hudbu i fotografie můžete přehrávat i z připojených zařízení, třeba flashky, kterou zapojíte do jednoho ze dvou USB konektorů nebo slotu pro SD karty ve schránce před spolujezdcem. Systém má k dispozici ještě i 64 GB harddisk, do kterého si můžete skopírovat vlastní hudbu z připojených zařízení. A teď se dostáváme k tomu nejzajímavějšímu. Do systému je integrován také Karnet s online funkcemi. Podmínkou je případková výbava telefon Premium za 11 000 korun. Co to znamená? Auto se pak promění v pojízdný telefon s možností propojení k internetu přes vaší datovou SIM kartu, kterou vložíte přímo do slotu v přihrádce před spolujezdcem. Pasát ale připojíte k internetu i přes Wi-Fi, přičemž data pak tečou skrze například váš telefon. Alternativou je ještě speciální USB modem, který se jmenuje CarStick a který zapojíte do USB slotu v autě. Zobrazit pak můžete online počasí například ve vaší destinaci, včetně předpovědi nebo srážkového radaru. K dispozici jsou také online zprávy z několika vybraných zdrojů, například i e dnes. Bohužel ale není k dispozici jejich hlasové přečítání nebo přidání vlastních zdrojů. Nejúžitečnější je však online vyhledávání bodů zájmu na Google. Stačí říct si například jméno restaurace a hned se k němu můžete nechat navigovat. Balíček těchto služeb se jmenuje Guide Inform a máte je na rok zdarma. Poté už platíte. Mimo to ale jako řidič zajisté oceníte online stahování dopravních informací a v navigaci barevně vyznačení hustoty dopravy. K dispozici je i Street View a dokonce i satelitní stínky Google Earth jako mapové podklady v kombinaci se zobrazením ulic. Praktické je, že jakmile si je jednou přes internet načtete, zůstanou uloženy v paměti navigace a nemusíte si je znovu stále stahovat, pokud například tou samou cestou jezdíte do práce každý den. Volkswagen tak internet využívá gryze praktickým věcem. A zapomeňte na sociální sítě, internetová rádia, Wikipedii nebo webový prohlížeč. Pokud ale i toto chcete mít na obrazovce palubního systému, můžete. Pasa totiž podporuje MirrorLink, který zrcadlení displeje telefonu právě na displeji auta. Stačí podporovaný smartphone připojit kabelem a je všechno hotovo. Mezi podporovanými značkami je několik modelů HTC, Samsung, Sony i dalších. Zdaleka ale neplatí, že každý Android něco takového umí, spíše jde jen o dražší vybrané modely. Po připojení, zvolení režimu MirrorLink v systému Discover Pro a chvilce čekání se už na obrazovce objeví to samé, co na displeji telefonu, který můžete zamknout a odložit do přihrádky. Od této chvíle cokoliv na displeji palubního systému uděláte, zrcadlí se do mobilu a opačně. Ve výchozím stavu se zobrazují podporované aplikace optimalizované pro MirrorLink, například počasí, navigace Sigic, audiotéka nebo internetové rádio Aupeo. Například v případě HTC se zobrazí speciální režim v autě a vypadá to, že jinam než k těmto podporovaným aplikacím se nedostanete, ale to je jenom zdání. K dispozici jsou i kontakty, zprávy nebo Google mapy a stačí jedno gesto a jste v Google Now, načiž pak už není problém se dostat do klasického zobrazení a na displeji auto zrcadlit úplně vše, co máte v mobilu, třeba hru nebo film. A nebo navigaci. Díky zrcadlení lze využívat klasické Google mapy s mnoha funkcemi, včetně hlasové navigace přímo z mobilu. Subjektivně vše funguje rychleji a spolehlivě než u nedávno testované Škody Fabia, která rovněž je vybavená MirrorLinkem. Do telefonu si pak můžete stáhnout celou řadu aplikací od Volkswagenu, pomocí kterých skrze Wi-Fi ovládáte funkce auta nebo naopak z něj čerpáte informace. Zábavná je například aplikace Think Blue Trainer, která vás učí ekologické jízdě a zobrazuje vaše výkony. Aplikace Drive and Track pak zobrazuje online technické informace o jízdě a pokud například sedíte na zadním sedadle, máte stejně dokonalý přehled o rychlosti a dalších parametrech. Pro tchýni ideální. Není to sice tak podrobné jako u Škodovky, i tak jde ale o zajímavá data. Další aplikace slouží ke vzdálenému ovládání audiosystému přes Wi-Fi nebo pohodlné vyhledávání bodů zájmů. Zde je ale nutné mít datovou SIM kartu v autě. Pokud je totiž nemáte a systém připojujete právě skrze telefon, ztratíte v momentě připojení na palubní Wi-Fi i možnost stahovat data, což je u některých aplikací problém a nechodí vám tak například ani e-maily a další notifikace do telefonu. Díky Mirolinku si pak můžete obsah aplikací rovno prohlížet na display podobného systému. Rovnou tak vidíte, kdy vám Volkswagen udělí další vytouženou hvězdičku za úspornou jízdu a že je to fuška. Volkswagen Passat je s nejvyšším systémem Discover Pro, Active Info Displayem a případkovým systémem Telefon Premium pořádně chytrým autem. Systém se umí připojit na internet, který umí dobře a hlavně prakticky využít. Velmi pohodlné je také jeho ovládání a grafika je příjemná a intuitivní. Velmi dobře vypadá a funguje i případkový digitální displej před řidičem. Volkswagen sice nemá tolik zabudovaných doplňkových aplikací jako prémiová konkurence, ale díky Mirrorlinku jich můžete mít vlastně ještě více. Celkově si ale pasát s prémiovou konkurencí v ničem nezadá. Díky pohodlnému dotykovému ovládání a vychytaným funkcím často i převyšuje a dokazuje, že Volkswagen umí hrát velmi dobře naladěné první housle.